Ahoj, kluci a holky z Oken na okolí. Přes Velikonoce se mi zase sešlo velké množství obrázků, ale někteří z vás poslali i rady, jak to vylepšit. Takže dneska natáčím s novým programem. Musel jsem si vzít mikrofon, protože ten program trošku hůř snímá zvuk. Teď vypadám teda víc jako kosmonaut než jako učitel, ale pojďme na první obrázek. Poslala ho Leontýnka z druhé třídy a zapojila se do našeho miniprojektu sledování živočichů pod kameny a na tom obrázku je chrostík. To je, nebo lépe řečeno larva chrostíka, to je zástupce hmyzu, který si staví takové zajímavé schránky z různých materiálů, z jehličí, kousků trávy, z kamínků, z písku a nebo taky třeba z některých schránek jiných organismů. Ještě jeden obrázek od Leontýnky. Schránka tady je vytvořena z trošku jiného materiálu. Ta larva se tam může schovat celá, ale většinou ji vyčuhuje přední část, kde má hlavičku s kousacím ústrojí, pomocí kterého loví svou kořist. Chrostíky dobře znají třeba ti z vás, co chodí na ryby, protože larva chrostíka se dá z té schránky vytáhnout, napíchnout na háček a použít jako návnada. Na tomto slajdu jsem použil obrázek z knížky o Ferdovi Mravencovi od Ondřeje Sekory. Ondřej Sekora byl velký znalec přírody a velice dobře ty znalosti využil ve svých knihách. Takže tady můžete vidět chrostíky zase se schránkami z různého materiálu. Tady třeba telelarva použila ke stavbě ulity plžů. Ondřej Sekora nebyl asi žádný suchar, protože zajímavé na něm třeba i to, že je zakladatelem rugby sportu, který se jmenuje rugby, právě v Čechách přeložil pravidla a aktivně se i tohoto sportu účastnil. No a na poslední obrázek, který se týká chrostíka, tak jsem umístil dospělce. Ten není tak nápadný, to jste si možná nikdy ani nevšimli, protože chrostík připomíná takového malého motýla, ale schválně jsem tady zdůraznil, že motýl to ve skutečnosti není. Chrostíci mají svou vlastní skupinu, jmenuje se chrostíci, a když se podíváte, tak vlastně chrostíci úplně jinak skládají křídla, než je tomu u motýlu. Takže chrostíci, samostatná skupina nenápadných živočichů pohybujících se kolem vody, ale jejich larvy si myslím při dalších pozorováních ještě uvidíte. Tímto obrázkem mi udělal velkou radost Honzík ze 6. třídy, protože vyfotil živočicha, na kterého jsem dlouho čekal. Je to ploštěnka. Ploštěnky jsou takový nenápadný, asi centimetr dlouzí živočichové, který právě typicky žijí pod kameny. Jsou takový jako malí slimáčci, ale jsou ještě daleko jednodušší. Je to vlastně druhá nejjednodušší skupina organismů, o kterých se ve škole učí. Tou nejjednodušší skupinou organismů jsou žahavci. Takže teď se podíváme na žahavce. A tohle je jeden z nich. Tenhle ten žahavec se jmenuje Nezmar. A toho jste ještě nikdo nenašel, nevyfotil a já se tomu nedivím. Já sám jsem ho v životě viděl jenom dvakrát a myslím, že naposledy už je to dobrých 10 let, kdy ho chytili žáci v Novém Boru v hasičské nádrži. Takže já bych tady mohl vypsat takovou soutěž o to, jestli se někomu podaří Nezmara chytit. Je to zase živočich, který je o něco větší než 1 cm, než je přímo pod kameny. Tohle Nezmara zeleného byste spíš našli právě v zelených řasách a on tou barvou ty řasy hodně připomíná, takže se velice špatně hledá, přestože není až tak vzácný. Takže kdo chytí Nezmara, má u mě velké plus a určitě mu tady věnuji slejt. Jsem ochotný si pro toho Nezmara kamkoliv klidně i přijet. Ale vraťme se k ploštěnkám. Toto je ploštěnka mléčná, bíle zabarvená ploštěnka. To je ta, kterou vyfotil Honzik. A pro ploštěnky je typické, že žijí v různých typech vod. Zatímco ploštěnka mléčná vyhledává vody, které tečou pomalu v nějakých nižších nadmořských výškách, a s menším obsahem kyslíku, tak pak u nás ještě existují tmavěji zbarvené ploštěnky, které naopak
vyhledávají rychleji tekoucí vodu s větším množstvím kyslíku, to znamená v větších nadmořských výškách. Takovou běžnou ploštinkou právě pro ty rychle tekoucí vody nebo rychleji tekoucí vody je ploštinka potoční. Takže tu mi někdo nevyfotil, tu jsem si stáhl z internetu. No a mezi ploštěnce, kam patří ploštěnky, patří ještě několik druhů parazitických živočichů. Tento živočich je možná ještě známější mezi lidmi než právě ploštěnky a jmenuje se tasemnice. Prakticky všechny tasemnice jsou parazité. To už víte, co to je. To znamená, to jsou živočichové a nebo obecně organismy, které využívají živiny někoho jiného. Přiživují se na ně. Tato tasemnice, kterou vidíte na obrázku, je opět stažená z internetu a může být dlouhá i několik metrů, třeba 10 metrů, ale některé druhy dokonce ještě dvakrát tolik a žijí ve střevech různých živočichů, ale právě i člověka. Tady je hlavička, pomocí které se přichytí ve střevech a postupně přirůstá až do délky několika metrů. Když si představíme, že naše tenké střevo je dlouhé třeba 4 až 6 metrů, takže ona v tom střevě musí být vlastně různě zkroucená, aby se do něj vůbec vešla. Možná jste slyšeli rčení, které vám někdo říkal, když jste hodně jedli, ale přitom jste stále zůstávali hubený. Člověče, ty snad musíš mít tasemnici. Ta tasemnice získával to člověka živiny a samozřejmě tomu člověku chybí. Určitě se k ním ještě někdy vrátíme, až se budeme bavit speciálně o parazitech. Takže to byly ploštěnky, ploštěnci a podíváme se na další vaše fotografie. Tento víkend, velikonoční víkend, byl ve znamení lupuch. Skoro bych typoval, že půlka fotografií, které ke mně dorazily, byly právě fotografie tohoto obojživelníka. My jsme se o ropuše krátce zmínili, když jsme se bavili o skokanovi, to je tak zhruba 14 dní, kdy vrcholilo období, kdy skokani snášeli vajíčka, teď teda snášejí vajíčka ropuchy. Tady ta fotografie je od Tomáše ze třetí třídy a tady na té druhé fotografii můžete vidět zaprvé menšího samečka, větší samičku a tady kolem krku se jim táhnou vajíčka. Tady další obrázek, ten je od Krištůvka až ze stráže, taky typický. Ty ropuchy většinou snášejí vajíčka v místech, kde sami se narodili. Takže často musí cestovat i několik desítek, stovek metrů a cestou často ten sameček si vyhlídne nějakou samičku, chytí se na ní a ta samička si ho dovleče až k nějaké té kaluži, k nějakému tomu rybníku, do kterého pak budou snášet vajíčka. Jo, tady už jsou vidět ta vajíčka, podobný obrázek už jsme viděli, tentokrát ale není z internetu, ale je přímo od vás. Ropuchy, na rozdíl od skokanů, snáší vajíčka v takových řetízcích. To znamená, vypadá to jako korálky, tady jeden, druhý korálek, které jsou navlečeny do takového rosolovitého obalu. Tady další fotografie, zase vidíte na silnici menší sameček a větší samička. Jo, tady dokonce, ani když si je vezme člověk do ruky, tak se nepustí. Ten sameček takhle vydrží klidně i několik hodin nebo dokonce dní, dokud prostě ta samička ty vajíčka nenaklade. Tady na pravém obrázku opět samička, sameček a kolem nich obrovské množství snesených vajíček. Tady ta dvojice měla docela štěstí, protože uvízly někde na mělčině, takže samička i sameček můžou dýchat. Tady nastane velký problém. To je fotografie z Prysku. Prysk některý znáte, protože jste tam zúčastnili recitační soutěže těsně předtím, než nastala ta koronakrize. A tady uprostřed je samička a kolem ní je takových 4-5 samečků, kteří se jí snaží oplodnit. Všichni se jí pevně chytli a pravděpodobně dojde k tomu, že ta samička je
neudrží nebo neudrží se nad hladinou a celá ta skupina klesne ke dnu a protože už víme, že musí dýchat vzdušný kyslík, tak se všichni udusí. Tohle to je právě v prysku na koupališti, kde není žádná mělčina, takže na dně potom leží spousta mrtvých ropuch, kteří prostě se nechali ovládnout tím svým pohlavním pudem, nepustili se a místo toho, aby se rozmnožili, tak vlastně po skupinkách umřeli. A na závěr části o ropuchách ještě video, které mi poslali Barča, Tereska a Mareček. Je to z jejich zahradního jezírka, kde se právě sešlo velké množství ropuch. Dokonce tam můžete vidět i některé okrasné ryby. Na závěr ještě tři fotografie. Jsem moc rád, že se mi potvrdila má předpověď, že v pískovcových sklepích v okolí oken objevíte mety. Takže tohle to je fotografie od Elišky a Daníka. Rozdělila jsem ji na dvě části. Tady vidíte pěkný detail, pravděpodobně samičky mety a tady ten typický kokon, který se vám může objevit ve sklepě. Správně Eliška s Daníkem mi prozradili, že uvnitř jsou miminka právě této pěkné maminky. Ten pavouk vypadá hrozivě, obzvlášť když je ve tmě a vytváří takovéhle útvary, ale pro nás je neškodný. A ještě dnes ráno mi potvrdil i Pepa, že u sousedů ve sklepě také mají kokony, takže i tam se vyskytuje meta. Předpokládám, že to je v blízkosti hradu Houska. A na úplný závěr je tu fotografie, která je také od Leontinky ze druhé třídy a já úplně přesně nevím, co na té fotografii je. Zkoušel jsem ji srovnávat s podobnými fotografiemi na internetu, dokonce jsem napsal i některým svým studentům, kteří absolvovali přírodovědnou fakultu, jestli by se nezeptali ve svém okolí, co by to tak mohlo být. Velikost těch jednotlivých kuliček je asi stejná, jako je velikost žabích vajíček, takže jsme objevili společně s jednou studentkou na některých amerických stránkách takovou trošku hysterickou diskuzi, že by to mohly být vajíčka klíšťat, ale vajíčka klíšťat jsou za prvé menší a za druhé jsou daleko světlejší. A nakonec jsme se s některými diskutujícími, myslím, že dokonce na dánském serveru, shodli na tom, že by to mohly být vajíčka žab. Ale ne nakladená, ale spíš vyzvracená. Pravděpodobně nějakou ropuchu, která je jedovatá, snědl nějaký predátor, pták nebo plas a ta vajíčka takhle vyzrace. Ale možná přijdete na něco jiného, možná někdo z vás tento útvar také viděl a viděl v okolí nějakého živočicha, takže pokud byste zjistili nějaké další indicie, podle kterého bychom mohli určit, co to vlastně je, tak budu rád, když mi napíšete. Tak uslyšíme a uvidíme se zase zítra. Prozatím naschledanou.